Dneska vás vítám u mého dalšího videa a budeme točit Charlie Challenge, což je vyvolávání duchu. A kdo to dnes neviděl u mých youtuberů, samozřejmě já ještě nejsem youtuber, ale youtuberka, ale mohli jste to vidět třeba u Hobbyho, u Stejka a tak dalších. No a rozhodl jsem se, že to dneska natočím. Musíte mít tabulku, kde bude yes, no, no, yes, ukážu. Yes, no, no, yes. Vyvolává to vyvolávání duchu, znamená to, že vy se snažíte vyvolat amerického ducha. Vidíte, jestli se vám ozve, ale potřebujete k tomu ještě 2 takové trojuhelníkové pastolky, nebo tušky, jo, máte jedno, jestli se nedopadlo, ale hlavně, abyste měli to, takže já vás tady chvíličku nechám. Jdu si pro ty tušky. Od obuvníků musí spravit ty dvířka. Mám 2 tušky a já si budu se snažit říkat buď česky, anebo anglicky, řeknu Charlie, are you here? To je anglicky, Charlie, jsi tady, anebo v češtině Charlie, jsi tady. Já se to dneska zkusím, ale nevím, jestli si to pohne. Charlie, are you here? Charlie, are you here? Charlie, are you here? Charlie, jsi tady. Charlie, jsi tady. Podívejte, ono se to fakt pohlo. Charlie, are you here? Ano. Musíš si to ještě nakloně, abys to viděla. No, tak. Viděli jste to? To se doopravdy pohlo. No, teď mluv. To se doopravdy pohlo. No. No tak začali jsme zlehka. Tak teď mu řeknu otázku. Je tady moje babička? Ne. Přitom tady je babička. Mamka. A ty si to musíš natočit tak, abys to měla smysl. Charlie. Zabil jsi někdy lidi? No, tak se pohlo. Charlie, zabíjel jsi lidi? Tak asi nic, neozývá se. Stej máš mamku. Charlie, kolik mi je roku? Je mi 12? Ne, vidíte, že se to samo pohlo. Já nemám slov. Tak. Charlie, mám psa. OK, taky nic. Tak to tam odsvákni, mamilo, je to ne, můžeš jít dál, ne, za hodinou.
že nemůžu. Tam přišla kontrola. Tam musím být. Nejde jenom tak dělat. Tak já jdu s tebou, ne? Nemůžeš tam jít. Můžu. No, to určitě. Mě Charlie. Máme dneska polívku. Zase nic. Charlie, máme dneska polívku? Ne, nemáme. Máš pravdu. On že i nelže. Já jdu. Charlie, pracuje moje babička v nemocnici? Takže jsme se nic nedozvěděli. Charlie, pracuje moje babička v nemocnici? To nic jako není. To jako, abyste si nemysleli, že tady něco je, jo. Podívejte, tady můžu aj ohmatat, tady jsou samotné tušky, ale ukázalo to, že ne. Přitom ano. Charlie, je moje mamka na nemocenský? Ne, má pravdu. Má doopravdy pravdu, tak já bych se dneska s mama rozloučila. Pro dnešek je to asi všechno a ahoj.